Tak se tedy podíváme na stylové tenisky od značky Converse. Zejména tedy unisex, jak pro muže, tak i pro ženy. Tak jak tady můžeme vidět, tak výrobce zde zvolil tento velmi stylový design této bílé barvy. Co se týče výroby, tak boty jsou vyrobeny z materiálu kůže, jak tady můžeme vidět. Opravdu velmi příjemný a pevný materiál. Doprovází nás stále gumová špička. Jinak boty tedy mají na vnitřní straně dva otvory. A to tedy pro lepší ventilaci a zajišťuje tak cirkulaci vzduchu. Co se týče doplňků, tak si můžeme všimnout zde na zadní části velmi stylové logo Converse All Star, které tedy nalezneme i na vrchní části jazyka. Má to opravdu velmi stylové, opravdu velmi pěkné. A jinak tedy nebudeme video dále zdržovat a pojďme si konversky blíže představit.